zase. A i fusy máš také. Vítejte u dalšího videa s mým kámošem, termostatem. Je tam. Vítám vás tady u dalšího super duper videa ze hry Shakes and Fidget, kterou k mýmu údivu máte docela rádi, máte docela slušný hodnocení, docela slušnou sledovanost, což jsem nečekal, protože je to Shakes and Fidget, který si můžete zahrát ale i na telefonech, jo? I na telefonech. Takže za to já chtěl poděkovat a myslím si, že bychom si tady pro to video mohli zasloužit zase 2000 lajků, protože hej, je to reklama a je to Shakes and Fidget, jo? A vy to máte rádi, nebo aspoň mi tvrdíte, že to máte rádi. No, smash that like button. Děkuju a dáme se do toho. Jsme opět tady na svém Péťa TV v Lopata Gangu. Kdo byste se chtěl přidat dole odkaz, klikněte na něj, zaregistrujte se a napište mi prosím vás dolů do komentářů váš nick tady na světě 18, protože ta pošta je úplně na hovno. Napište mi tam prosím teda své nicky a já se vás pokusím poinvitit co nejvíc, kolik můžu vzít lidí do cechu. Hele, můžu vzít 25 členů, jo, je nás tady 2, 4, 6, 25 členů můžu pobrat. Jdeme se podívat do zbrojírny, jestli tam náhodou není něco pro nás. Obratnost štěstí, inteligence, štěstí, výdrž, ne, obratnost 20, nepotřebuji nic, co má stejnou obratnost, ale má to větší brnění, já si to koupím. Proč? Protože můžu. Čarovobchod, prosím, něco, síla, štěstí, ne, zase ne, halo, dejte mi něco slušného. Prosím, jinak tady jsem potunil zase staty, došly mi úplně všechny elíky. Ale nic, jako není ten žádný elík v čarovobchodu, já si nemůžu koupit elík, protože není v čarovobchodu, ale můžu si tady roztočit kolo štěstí pana Ababovu a doufám, že mi dá něco jako slušný. On mi furt dává jako na pevnost věci, že na pevnost potřebuju level 25 a já jsem level 23, takže do té pevnosti stejně nemůžu. To je hrozný. Ale dáme si nějaký úkol. Hele, vezmu tady za 330, za 600, za 900 si vezmem, já to přeskočím, protože si to můžu dovolit. Dej mu, za bejčenec se jmenuje tato postavit, no. Jako ty překlady jsou občas dost vtipný, nevím jak se jako jmenuje v angličtině tato postavit. Hej, ale jak se vyhejbá? Ustřílej ho, Péťo TV. Nice. Stali jsme jednu houbičku, to znamená, jestli u pana Ababovu roztočím ještě jednou, protože houbička, tak to protočíme rovnou. A zkušenosti. A prostě nemám ani, jsem v půlce levelu 24, já teď jako nemám moc co dělat. Zkusím nějaký podzemí, jestli náhodou nesundáme, co tady tu šestku, prosím. Au, smrtka mě jako docela štípla. Třeba nějaký critical hit jí tam dát, pojď. Dobře, ryb, tak ještě jednou ji zkusíme. Bum, prosím, critical hit a je mrtvá. Pojď, yes, a padlo nám něco. Všechny atributy 38. 40, ale se mi to dá do všeho a má to větší damage, takže já si to vezmu a tohle si to prodám, protože to vlastně nepotřebuju. Ještě zkusím jako na chudáka protočit stylem, že koupím, já spíš čarobchod, tady koupím na výdrž, hovno, štěstí, může být, a nějaký péčko mi padlo, nepadlo mi tam nic zajímavého, halo. Já bych chtěl něco to a ještě zkusíme tady to podzemí. Tady toho, pojď. A to je taky ten, to je taky lučišňák, do. Ale obratnost máme větší, výdrž máme větší, všechno máme větší, nevidím důvod, proč bychom ho neměli. Ty za 6000 mu plesknul, jo. To je slušný. Pojď a ještě jednou. Yes. Nice. Už máme level, nemáme, ale můžu zkusit ještě podzemí. Mám 9 houbiček. Budete budu muset říct, jaký houbičky dají, nebo si je budu muset koupit. Což je ta. Pozor, porazili jsme Yetiho a dostali jsme brnění za 25 zlatých, jo. Tak já ho prodám. S dovolením. Hele, postava 24, potřebuji 39 tisíc zkušeností. Zkusím ještě tady tohodle z toho. Jako mám větší obratnost, mohl bych teoreticky. Pojď. To asi nepůjde, mám tady nějaký další quest. Za 2500. Bohužel to nemůžu přeskakovat teďkon. To já to nemůžu přeskakovat, ale můžu začít gamblit tady jako s houbičkama. Což si myslím, že jako asi jediný, co teď můžu dělat, protože hej, jako nic jiného se nedá dělat pomalu. Když mi došly ty. Ne.
Pojď, nasazíme do toho ty houbičky všechny a zkusíme, se nám náhodou nepadne něco jako... Denně jako něco jako dobrýho. Prosím. Zkušenosti. Máme padnout houby. Kdyby mi padly houby, tak můžeme točit dál. Zlaťáky, dobře. Kdyby mi padly houby, tak můžeme jako protáčet dál, jenomže... Prstýnek, halo. Na inteligenci, Děkuju, to nepotřebujeme úplně. Poslední dvě houbičky, co s nima budu dělat? Co s nima budeme dělat? Halo? Co budeme dělat s těma houbama? Víte co, jolo. Jolo, jednu dáme do podzemka. Jo, já jsem na cestě, aha. Tak nemůžu, tak to dáme tady do toho pána. A prosím, ať mi padne něco jako... Yes! Tři houbičky, nice. Jsme zpátky ve hře, můžeme dál gam... Další tři houbičky, nice. Můžeme dál gamblit. To mám rád. Zlaťáky, jasně, ty se hoděj. Ale jako hodili by se mi houbičky, abyste mi dávali. O, náhrdelník nějaký. Výdrž 19. Děkuju, nechci. Jak to vypadá tady? Ještě 5 minut mám před sebou, než to, než jako se mi to dojede ten quest. Ne, zkušenosti. Jak jsme na tom prostě? 39 tisíc potřebujeme. 39 tisíc, no, to nevím, kde dám. Takže tady toho můžu vyplácat, ho. Další náhrdelník. Obratnost 18, ne, děkuju. Ne, děkujem, vypadněte. Jak se to má? Vanastové věci mají písničku, ne, děkujem, vypadněte. A, zkušenosti. A poslední houba. Kámen. Kámen. Jo, jasně. Co se to... Ach, jo. Jinak, co se týče síně slávy, tak jsem 41 tisícátej. Moc jako nevím. Nevím, já vždycky jako vystřelím nahoru, že prostě jak tady jsem, tak se pofajtím s pár lidma. A pak zase spadnu dolů, což není úplně jako dobrý. Není to úplně něco, co mě fakt jako těší, ale na druhou stranu, hej, na druhou stranu, co čekat, když se tý hře jako nehoubuju. Jo, kdybych houboval, kdybych tady lupal houby, tak by mi to asi jelo o něco líp. Bohužel nelupám houby, ale můžete zkusit zase koupit něco jako na protočení, síla, nechci, nic. Tak tady můžu zase ještě jednu sílu protočit, nic. Tady už všechno stojí houby. Jo. Dobře, už všechno stojí houbičky, tak já koupím tadyhle sto, prosím. Potřeba bych, co mám špatný, to je v pohodě, to je skvělý, co nám padlo, v pohodě. 33 obratnost dokonce, jako některé ty věci jsou fakt dobrý. A? Štěstí, to mi je k ničemu. Teďkon, co vím, co mi psali, že by šel nějaký nový update tady, Ne, počkej, to je nějaká nová hra, že vychází. Aha, no tak to jsem smutný z toho, že mělo být něco jako novýho tady v té hře přidanýho. Asi nevím, jestli je nebo není, ale mohlo by. Nebo takhle, ale ta paní, z toho já to řeším, mi psala, že tady bude něco novýho, tak snad něco novýho jako přidali, ale moc nevím co. Chápeme si, uděláme si popisek aspoň, když... Jak mi našli ty hodiny toho času, tak já tady jako nemám moc co dělat. Nás to bude asi jako dost prázdný video a dost nezajímavý video, ale mohli bychom možná tady pobrat nějaký lidi, OK? Projedeme lidi. Level 19, lučišník, jasně, hele, tma, a to je všechny atributy 9, tak ničemu. Papuče na 3, jasně, 19, 30, no to tebe pozvem, ne, nechci se tam pozvat do cechu, jo. Hele, tak, jedem dál. Tady jsme pozvali, Oktoberfest, jo, to byly ty piva zadarmo, kdo jste to hrál, tak víte. To jsme pozvali, Peťo Lopata, a Malinu jsme pozvali, ty, umřelo ti to v cechu, pšš, ticho, Mety, pojď, přidej se k nám do cechu, Mety. Protože, já tady musím pak někomu nastavit takovýho toho správce, aby se mi o ten cech staral, když tady já nebudu, což já tam jakoby jsem tady skoro furt něco hraju, minimálně jsem přihlášený, ale nestarám se o to, já jsem nikdy cech neměl. Nejlepší youtuber všech dob. 1, 2, 3. Tak.
to by asi všichni mohli pochopit, až jste tam youtube.com/TV, bum, aby všichni věděli, že jsem jako originál, jo? Že jsem to fakt já, že mě nikdo nefejkuje tady a honem, už nám dojíždí poslední minuta 30 tady toho questu, takže se na něj ještě společně potom podíváme. Jinak ta pevnost, ještě na té pevnosti něco řeknu, já jako do příštího videa si myslím, že bych ten level 25 mohl dodělat a začít bychom tady dělat jako pevnostku nějakou, jenomže je potřebná 25. úroveň a já jsem 24 a kousek, jo, 24 a kousek mi je. Takže jakoby nemůžu tady postavit, ale o čem to je, jo, vy tady postavíte si jo, pevnost jako základnu a pak tady máte různý doly a můžete různý expert, tady se těžit diamanty, který se potom dávají do věcí, jakoby do předmětů a co jsem pochopil, tak tady vedle je kovář a ten je schopný vám udělat na věcech slot, abyste si do nich mohli dát ty diamanty, když to v sobě přímo nemají ten slot, jestli to chápu dobře. Jinak ještě, když jsem tady takhle s váma, tak byste jim mohl pokecat o tom, proč teď nebyly videa. Je to o tom, že já jsem hrozně línej. Mně se fakt nechce nic dělat, já prostě ráno vstanu a jsem úplně mrtvej zevnitř. Ale teďkon jsem konečně v sobě našel dostatek odhodlání a dostatek motivace k tomu začít zase něco vyrábět na tom YouTube, takže se zase můžete s klidem těšit na další videa, tohle je takový, že tohle video bylo bohovně, ale hej, je to Shakes and Fidget a nemám houby. Nemám houby a nemůžu nic dělat, když nemám houby. A nebudu platit houby. Nebudu, neexistuje. Quest je hotovej. Hruzostrom. To je. Ty. Dej mu. A houbička nám padla. To co znamená, že nám padne houbička? Až nám padne houbička, můžeme se roztočit tady. Dostali jsme zkušenosti. Už jsme skoro na půlce, jo? Hele, syn Slávy, já si vyberu nějaký low level okolo sebe. Jestli tady nějaký jako je. Nějaká třeba tady, bradáč. Zkusíme bradáče. Jo, pojď. Jo, dali jsme ho. A jsem na pozici 39 000. Jo? Tady si můžu u skořápkáře zahrát o 3 skořápky. Uprostřed. A kraj. Yes. Hele, trošku to voholíme. Voholíme to na 8. Uprostřed. Na kraj. Uprostřed. Zase. Podělal mě. Takže jo, to bude pro tenhle video úplně všechno. To se vám aspoň trošku líbilo, přestože nemělo moc nějaký jako v obsah. Já jako moc nevím, co tady mám dělat, OK? Nevím. Můžete mi napsat do komentu, co si myslíte, co bych tady já mohl dál vyrábět. To bude pro tenhle video všechno. Mějte se krásně a uvidíme se zítra. Určitě doufám u nějakého normálního videa. Mějte se a čus.